questions to the captain. Obviously, he'll be answering in Czech language, and I will be translating it into English. It's gonna be a different talking to the coach. Coach will be answering your questions in English, and I will be translating it into Czech language. So, please, your questions on the captain. Český rozhlas. Tomáš Petr, Český rozhlas, dobrý večer, Láďo. Já si chci zeptat, Spartě se dlouhodobě nedaří v těch venkovních zápasech, vlastně co Celticu, maximálně remíza, tak zamýšleli jste se nad tím, čím to může být, proč to takhle je? Úplně na to neberu nějakou váhu. Co se týče těch výsledků, samozřejmě to není nic chválitelného, ale co se týče nějaký té předvedené hry, ať už to byla třeba Sekumák nebo v Sevě na Betisu, tak to bylo slušně odehraný zápas, od nás nevyšlo to výsledkově. Daří se nám víc doma, takový to bohužel je, ale bohužel je to takový, jaký to je. A my jdeme s jasným cílem, s jasným plánem do zítřejšího zápasu, víme, co to pro nás znamená, jak zítra, tak celkově zůstání v této soutěži a působení v dalším kalendářním roce, takže jsme do toho budeme přistupovat. A co se týče tady té série, tak tu nikdo nevnímá jako nějakou trošku nebo něco, co bychom měli rozebírat. Je důležitější, jako co odehráme zítra, co nás čeká. The question was Láďa, talking about the away games. You are not that successful talking about the European and UEFA competitions, so what would be the reason of this? And the question was, the answer was, to be honest, I'm not really thinking about this fact. We all know that the results were not the best in the last couple of games, talking about the UEFA competitions, but look also at the way how we play and how we perform, because talking for example about the game against Betis in Sevilla, I think that it was a decent game from us, and that we played pretty well. We all know that we are actually better playing at home, but talking about the game tomorrow, we've got a it's obvious what's our plan. We don't want to leave this competition. We need to compete in this competition next year also, and we know what to do tomorrow, and we are not pretty scared about what happened in the past. Standard. Taky no, Láďo, dobrý večer, Láďo. Ten první zápas vám prostě ukázal, že jste že je síla, ten má soud, pak se převedl i na Rangers. Co očekáváte v domácím prostředí Lamosa? Jaký způsob hry na vás vyrukuje, jak těžké to pomákují? Jak jsme sledovali už na videích a už z minulého zápasu, tak mají zajímavý styl, co se týče rozestavení, rozehrávky, rotace hráčů a nejsilnější stránkou, co můžeme vidět na statistikách, je jejich způsob protiútoku a kontrataku a jejich ofenzivních hráčů jsou hodně rychlí, na to si musíme dávat pozor a tohle beru jako jejich nejsilnější stránku, jak oni se prezentují a The question was how would your opponent gonna play? What do you expect from Aris tomorrow? And the answer was we have already watched the video. We have also an experience from the first game we played back there in Prague. To be honest, it's quite an interesting way how they play, for example, offensively. When you take a look at the statistics, also the way how they do rotate players on the field of play, talking about their counter-attacks. Generally speaking, they are very fast, and talking about their offensive, it's very interesting how they play, and we need to face it tomorrow. Neil. V prvním zápase jste odehrál jako osobně jeden z takových nejrozpolupnějších zápasů své kariéry, po kterým jste byl zvolen vlastně mužem kola celé Evropské ligy.
Zůstane vám tenhle ten zápas jako dlouho v paměti, nebo je to jeden z mnoha, který prostě odehrál a jede se dál? Upřímně je to jeden, nechci by to znělo nějak špatně, ale je to jeden z mnoha, protože ty zápasy jsou v rychlém sledu a já pracuji tak, že ať už se daří nebo nedaří, tak snažím se pracovat pořád stejně do jakýkoliv situace a vždycky za 3-4 zápasy nás čeká další zápas, takže se soustředím potom na ten další. Takže odpověděl bych tak. The question was, when you played against Aris for the last time, you have been voted or awarded as the player of the round of the UEFA Europa League. You scored goals, so do you keep this game in your memory, or was it, let me say, an ordinary game for you? To be honest, and I don't want to talk about that experience in a bad way, but to be honest, it was one of many games we played, because it's quite simple. We play a game every 3 days, so and regardless of playing good or bad, regardless of results, I really do concentrate on what I do, and I really want. I try to work the same way. It doesn't matter if we play good or bad, if we win or lose. And as I said, we play every 3-4 days, so there is no space for thinking about one exact game for such a long time. Ale vzhledem k situaci ve skupině, kde je mnoho variant, jak uspět či vypadnout. Jak berete vy ten zápas, co se týče kabiny? Jak cítíte kabinu a spoluhráči, jak se na ten zápas cítí, jsou připraveni? Věříte tomu, že Sparta dokáže si zachovat tu účast do jarních bojů? Tak jednoznačně. Já jsem upřímně rád, že tu máme tady tuhle šancu až do konce to zvládnout. Už z minulé sezóny máme tu zkušenost, že musíme bojovat až do poslední chvíle, což je podobná situace. A myslím si, že to vnímají tak všichni a jsou na to tak nastavení a uvědomuje si každý důležitost toho zápasu. A věřím tomu, že to tak i přistoupíme. What could you say about an atmosphere inside the changing room? Do you think that your team is ready for the game tomorrow? And the answer was yes, I can feel that 100%. I'm very happy about the atmosphere. Coach, please do not disturb me. You know that I'm not pretty used to this, so I'm pretty happy about the atmosphere inside the changing room, and I think that we are ready to qualify tomorrow. The good thing is that we have a lot of experience coming from the last season, and we know that we need to fight till the last moment every single game, and everybody knows what's in the game tomorrow, and we'll be ready. Yes, please. The Czech championship is like a championship only for 2 teams, because the other teams are way below than the 2 teams from Prague. Do you think that this is not developing for you? Maybe you want to move in another championship which is more challenging, has more competition, because it's like every year you're champions, or once every second year, so it's like you're playing friendly games. So do you feel that you want to have more challenge in your football life? Thank you very much. Good evening. I don't think I don't have the same feelings what you're saying about the league. I'm here like 4.5 years in Sparta, and I'm waiting 4 years for a title. We win it once after 9 years. So the competition is, maybe it's looking now just the 2 teams fighting for a title, but the league is you have to watch more than one season or one games. Like it's more competition, and every match is different, you know. So it's
it's not easy game. Like I think coach can agree with me. It's something different, but I'm here to fighting now for the second title and winning the games with the team in the European League stage. So this is my concentration now, and I'm looking for this moments now. Budeš překládat zbytek tiskovky? Co? To vyšlo. Stando Petře, potřeba překládat odpověď? Přeložím, dobře. Otázka zněla, jestli to není příliš, řekněme, únavný nebo nudný hrát pro Láďu Českou ligu, kde vlastně jsou dva týmy hodně vlastně nahoře i bodově teď v tuto chvíli v lize odstřelený od toho zbytku soutěže, jestli vlastně není čas, jestli se vlastně nehrají v České lize takové přáteláky proti těm ostatním týmům, kromě derby. Láďová odpověď byla, že rozhodně to necítí tak, že by Českou ligovou soutěž tvořily jenom dva týmy. Otázka od novináře zněla i tak, že vlastně každý rok nebo každý druhý rok Sparta vyhrává titul, to jsem se pousmál taky po těch 9 letech, co si pamatuju každý měsíc. A že Láďa je ve Spartě 4,5 roku a z toho vlastně 4 bojoval o zisk svého prvního titulu a že rozhodně nevnímá Českou ligu, takže by to byly přáteláky, což určitě dosvědčí i trenér, i podle toho, jak kvalitní nebo jak důkladná musí být příprava na ta jednotlivá utkání v ligové soutěži. To znamená, ve výsledku ještě Láďa říkal, že ta jeho hlavní koncentrace směřuje k tomu, aby získal se Spartou druhý titul a aby s ním byl úspěšný i teď na evropském poli. Jirko? Poslední 2 otázky, jestli můžu na Láďu, ať se můžu připravit na trénink. Láďo, dobrý večer. Jak máte rozdíl mezi Evropskou ligou a konferenční ligou? Je pro vás jasný cíl ta lepší soutěž v úzovkách? Tak jednoznačně, jako, že to poskládání ty soutěže po sobě, tak si myslím, že všichni víme, jak je to kvalitativně a jak já osobně, tak si myslím, že celý tým se chce porovnávat s těma nejlepšíma možnýma, co můžeme, takže se chceme pohybovat v té evropské lize, což je hlavní cíl a doufám, že zítra tomu tak přistoupíme a bude to vidět. The question, coach, the question was, could you please describe the difference between Europa League and the Conference League? And the answer was, I think that it's quite obvious. Talking about the quality of the competition, it's like there is also a ranking from the UEFA and the relevance of the competition. So it's quite obvious. And you know what, we as a players and we all in the changing room, we want to face the best teams possible. So we want to compete with the best possible, which means that we really need to, we really want to qualify to the Europa League next stage, and I think that we all know that, and we are ready for it. Děkujeme, Láďo. Thank you. Vaše otázky na trenéra. Český rozhlas, prosím. Good evening, Coach. I want to ask about the health of the players and how is it with Asger Sørensen if he is ready. Still, remember, your English is much better than my Czech. So it's very good. No, don't be embarrassed, man. It's good. I appreciate it. I appreciate your English. That's right. Yeah. No, it's really good. We traveled with everybody in the squad, 26 players this morning, and all of them are fit. All of them are ready to train in a second. Also, you'll see all 26 players on the pitch. Also, Asger, who's been training the last days with the team. And then we'll see after today how the reaction is, and then we need to make the decision whether he's fit to play or we keep him on the bench. Trenéra, chtěl bych se zeptat, jaký je zdravotní stav hráčů a konkrétně jaký je zdravotní stav Asgera Sørensena. Musím říct, že zdravotní stav toho týmu je v tuhle chvíli velmi dobrý. Máme tady 26 hráčů a všichni z těch 26 jsou připraveni dneska trénovat.
Mezi ně počítáme i Asgra, už strávil s týmem několik tréninkových dní a my se rozhodneme podle toho, jakým způsobem dnes bude jeho tělo reagovat na zátěž z toho tréninku, jestli to bude na to, abychom ho nasadili do základní sestavy, nebo abychom ho zařadili raději na lavičku. Stando. Vám trenér, dobrý večer. Chci se zeptat, už se to teď trošku naťuk Serencena, zda máte už jasno o sestavě, nebo ještě váháte v některých postech, kde máte otazník, myslím tím i třeba Serencena pak v refi. Děkuji. Coach, good evening. Talking about the starting 11, are there still some question marks for you, or you're pretty sure about the starting 11 tomorrow's game at the moment? No, I think I'm pretty clear, and also the rest of the coaching staff. We had a good session yesterday, and today, of course, will be a light session on the grass, and then we got some video left for tomorrow. But I think we more or less have a clear picture of how we want to approach the game tomorrow. Ano, mám jasno, stejně tak jako kolegové v realizačním týmu. Měli jsme včera velmi kvalitní trénink. A dneska ten trénink bude už jenom lehčí. Video jsme odložili na zítřek, ale myslíme si, že máme velmi jasný obrázek o tom, jak zítra chceme hrát a jakým způsobem chceme dosáhnout úspěchu. Coach, you are both teams attacking and scoring goals, both teams. You only didn't score a goal against Rangers in Copenhagen. And it showed that because of the score of the first game, 3-2. Having this in mind, and having in mind that Aris needs to score very fast, do you think that you're going to keep more defensively because in this way you're going to have more chances to keep the score that keeps you safe to qualify, or you're going to keep the same attacking attitude as you usually do and you usually show in all your games? Thank you. No, we will definitely try to play our style of play. We need a win to stay in Europa League, so that's definitely the aim while we come down here, is to try to get 3 points and play in Europa League after New Year. So that will be the aim for sure, and the approach. We have big respect for Aris. I think it's a very good team. It's very good structured. They got some good players. They got a good coach for sure, who done a great job with the team over the last years. And we have big respect for their offensive players and especially transitions, counters, which is a huge weapon for them. So we will try to play our style of football, and of course having consideration of how Aris will play and try to find the right weapons against it. Otázka velmi ve zkratce zněla tak, jestli trenér přizpůsobí taktiku zítra speciálně pro to utkání tím, že má vlastně lepší výchozí pozici než Aris, to znamená, jestli se bude více koncentrovat třeba na defenzivu, než je obvykle. Odpověď trenéra zněla nikoliv, budeme hrát tak jako vždycky a tak, jak už tady padlo i od našeho kapitána. My chceme i po novém roce hrát Evropskou ligu, to je náš cíl, to je to, proč jsme sem přijeli, a v tom případě musíme získat 3 body a nehrát jenom na remízu. My máme velký respekt před domácím týmem, je to tým, který je velmi dobře organizovaný, strukturovaný, trenér tady udělal velmi dobrou práci, musíme si dávat pozor na jejich protiútoky, vidíme, jak mají kvalitní přechodovou fázi, ale my na to budeme, věřím, připravení a budeme mít vlastně jako svoje zbraně v arzenálu proti tomu, jak hraje domácí tým. V některých zápasech, myslím na Betisu, třeba doma s Limassolem, ale také potom v závěru proti Rangers, vždycky Sparta má problémy v tom závěru, budete upozorňovat hráči na to, právě na tyhle okamžiky, které by mohly zítra
vyzveditelné pro Spartu, kdyby nevyšli. Děkuji. Coach, will you be talking with the team about especially ending of the game, because the journalist noted was talking about the games in Sevilla and also about the press game against Limassol, like conceding the goals in the end of the games. So will you be talking exactly about the last period of the game tomorrow with your players? I think it's going to be 90 minutes and plus extra time. That's going to be important. We know the critical phases of almost every game. First minutes of the game, last minutes of the first half, first minutes of first half, second half, and also the last minutes of the game are normal key moments that we always have principles for how we want to approach those periods, and then it's going to be football over, like I said, 90 minutes plus extra time, where the boys have to be focused, they have to be prepared in every aspect. And then of course we will have somebody who's following the game in business, but at the end our focus, it has to be out here on the grass tomorrow evening. That's the most important thing. We need to make sure that we win the game and we take the 3 points. Then we'll have to wait and see what happens in the last game. The other game, sorry. Nedá se to asi říct, takže bychom se speciálně připravovali prostě na poslední fázi toho zápasu. Prostě je to tak, že vždycky je tam 90 minut základní hrací doby plus nastavení, které jsou prostě důležité a vy na to musíte být připravený. Samozřejmě, že přicházejí kritičtější fáze v těch utkáních, jako je úplný úvod utkání, závěr prvního poločasu a potom i samotný závěr toho utkání. To jsou prostě kritické okamžiky, ale nemyšleno jako pro nás, ale to můžou být zlomové okamžiky vždycky v každém tom zápase a vy musíte mít připravený nějaký plán, jakým způsobem tyhle ty fáze utkání zvládnout. A věřím, že my budeme připravení na to zvládnout, ale to, proč jsme tady, je připravit se na to, co tady se stane na hřišti, nikoli přemýšlet o tom, jak to třeba bylo v jiných zápasech. To znamená, tím tohle asi nebudeme s týmem probírat. Davide? Good evening, Coach. Can you comment on the speculation about Marcus Solbakken signing for Sparta and how close or how far is the deal to be done? Thank you. Absolutely not. Yeah, no, I don't comment on rumors in newspapers. Trenére, mohl byste prosím okomentovat spekulaci, která se dnes objevila v médiích, a sice, že hráč Solbakken z Vikingu Stavanger by mohl přijít do Sparty, případně v jaké fázi tato jednání jsou. Ne, nezlobte se, nemohl bych to komentovat, nekomentuji spekulace, které se objevují v médiích. Good evening, Coach. After the loss at Ibrox against Rangers, did you even hope that you could still play for the Europa League, because you needed to defeat the Betis and you also needed Aris not losing at Ibrox, and now you have it in your own hands? Thank you. That's actually a good question. Then I need to think a bit. That's not nice. No, of course, after the game in Glasgow and Ibrox, we knew it looked difficult. We needed a little bit of help. While we at the same time had to make sure that we picked up 6 points. So of course we had that bit of a favor that Aris made a really good game and good result at Rangers, which made this possible, that we have a crucial game tomorrow, that we can still qualify for Europa League. As I said a lot of times, at the end of the day it comes down to your own performances. For me and for us, that was the most important thing, try to win the first game against Betis at home, and then see what the outcome was from the other game. And then we have a final tomorrow, which is crucial for us and important for us. And we're fortunate that we got everything in our own hands and our own faith, and now we need to make sure we put together a performance tomorrow that will give us the opportunity to pick up 3 points. Otázka zněla, trenér, doufal jste vůbec po zápase na Rangers, že by té situace se mohla vyvinout ještě takhle a mohli jste
v tom zítřejším utkání hrát o postup do další fáze Evropské ligy. To musím říct, že je docela dobrá otázka, asi o té odpovědi budu muset chviličku i přemýšlet. Je pravda, že po zápase to pro nás vypadalo velmi složitě, bylo jasné, že si vlastně už nevystačíme jenom sami a že kromě toho, že budeme muset získat 6 bodů, tak zároveň ale budeme ještě spoléhat i na pomoc Arisu, což se stalo. Aris pro nás odvedl velmi dobrou službu a najednou vidíte, že jsme tady na Kypru a že je to možné a že můžeme bojovat o postup do další fáze Evropské ligy. Víte, co vždycky začnete tím, že se snažíte koncentrovat na váš výkon. S tímhle jsme přistoupili k tomu utkání doma s Betisem. To, co vlastně z toho nakonec je pro nás zajímavý, je to důležitý. Zítra hrajeme stěžejní zápas a znova ta koncentrace bude směřovat k nám. Prostě naše víra a to, co máme my ve vlastních rukách, můžeme přetěžit, z toho můžeme vytěžit zítra 3 body a postoupit dál. Last question for me. Do you see the progression of Aris in the group if you compare the first match at Letna and video footages from the following 4 games? Thank you. Well, I think it's first of all it's the first time they play in Europe, but I think the game they played at Letna was really good actually. We punished them a couple of good times and also kept them away from some of their biggest weapons throughout the game. I think we played actually a really good game against a difficult opponent. Then they definitely picked up some experience throughout the competition. But I still see a very good team, a very difficult team to play against. They have a good structure in the team. Our captain also talked about some of the rotations they have in their build-up, in their defensive shape as well. The weapons they got up front on the transitions is really difficult sometimes to manage and to handle. So I'm not so surprised that they actually done really well and made it difficult for all of us in the group. I know they had a tough time in Pitches, but home here against Pitches, they actually played quite a decent game and a good game. So it's a good team. Whether I could say if they progressed a lot or whatever, I don't know. I think they came into the tournament at a really high level straight away, and it's the same feeling I have now when I see them play. Trenére, sledujete v průběhu základní skupiny Evropské ligy progres Arisu. K tomuhle je asi důležité říct, že soupeř je poprvé ve skupině evropských pohárů, ale i na to, že vlastně se účastní téhle soutěže poprvé, tak už ten první zápas, který odehráli u nás na Letné v základní skupině, tak byl myslím, z jejich strany velmi dobrý. Nám se ale podařilo je potrestat v některých situacích a pohlídat si ty jejich silné zbraně a jejich silné stránky. Je vidět, že v průběhu té skupiny nabrali zkušenosti, mají velmi dobrý tým a je to tým upřímně, proti kterému je složité hrát. Už i Láďa Krejčí mluvil o jejich rotaci hráčů například při výstavbě nebo při defenzivní činnosti v přechodové fázi. Je někdy velmi těžké to zachytávat a do toho mají v ofenzivě velmi silné hráče. Takže já úplně nejsem překvapený tím, jaké výkony třeba Aris v průběhu té základní skupiny podával. Samozřejmě měli to velmi těžké na Betisu, ale třeba když jsem viděl ten zápas, který odehráli s Betisem doma, tak tam byli velmi dobrý. Myslím si, že na evropskou scénu vstoupili s velmi vysokou úrovní. I will put it in one question. How important is for you personally to advance from this group in terms of some disappointment, and how important is it for the players, and how you see the difference in the Europa League and Conference League knockout phase? I said it a lot of times. It's not about me or whatever. It's about all of us, and it's an important game for us, and it will mean a lot to qualify for Europa League. It's obvious. I also heard Krejci talk about Europa League
versus Conference League, and of course it's better teams in that competition. That's simply how it is. So of course we will try to do our absolute best to play in the best possible tournament after New Year. So yeah, we definitely have the aim and ambition to play in Europe after New Year, and I can say most clear that the most the best competition for us is for sure the Europa League. We know it, and that's the pressure we have, and we take it on, and we do everything we can to succeed. There are good teams in Conference League as well, but right now the focus is for tomorrow, win the game, and then we'll see what happens from there. Trenére, jak vlastně to stojí pro vás, co se týká toho zítřejšího utkání? Vlastně byl byste nespokojený, kdybyste nepostoupili nebo nepostoupili do další fáze Evropské ligy? Jak to vidíte? Samozřejmě i co se týká těch hráčů, vlastně s čím byste byli spokojení? Odpověď, já už jsem o tom mluvil mockrát a zároveň musím říct, že tohle není o mně, že to není, že já to vidím v kontextu toho, co je vlastně důležité pro nás, pro všechny. Láďa Krejčí už mluvil o tom, jaký je rozdíl mezi Evropskou ligou a konferenční ligou. Ten jednoznačný fakt je ten, že lepší týmy jsou prostě v Evropské lize, tak to prostě je. A my se budeme snažit potkávat co nejlepší týmy, co můžeme. To znamená, chceme hrát co nejlepší soutěž po novém roce a stojí to tak, že je to pro nás Evropská liga, tak to je vlastně ten tlak asi, který na sobě teď máme, který přijímáme a proto je naše koncentrace směřuje k tomu zítra vyhrát. Poprosím vás o poslední